Dobrý večer, milí posluchači. Dnes začneme epizodou, která se stala v Rimini, kdy Somálec, žadatel o azyl, zaútočil na 5 osob nožem. Malé dítě skončilo s proříznutým hrdlem v nemocnici. Dále vás budu informovat o počtu nelegálních migrantů, kteří se dostali do Itálie přes moře. Poslechnete si záznam z videa, které dal Tomio Okamura na svůj facebookový profil týkající se bezpečnosti občanů České republiky. Dále vám povím informaci o tom, jak v Itálii ve školách propustka neboli COVID pass dělá velké potíže rodičům, kteří ji nemají. Dále vám řeknu něco o návštěvě papeže na Slovensku, respektive na Luníku v Košicích, kde se setkal s romskou komunitou. Nakonec vám Tomáš Doležal, politolog, kandidát do poslanecké sněmovny za hnutí SPD ve Středočeském kraji, přečte autorský článek SPD říká ne omezování a zdražování veřejné dopravy ve Středočeském kraji. Přeji vám pěkný poslech. Dnes začneme tedy na téma brutální agrese nelegálních migrantů v Itálii. 11. září 2021 v Rimini 26-letý Somálec pobodal 5 lidí. Jedno z nich bylo malé dítě. Jak se to celé seběhlo? Žadatel o azyl somálského původu pobodal 5 lidí na pravidelné autobusové lince Rimini Riccione. Útočníková zuřivost byla spuštěna po žádosti o předložení lístku revizorkou. Muž zareagoval tak, že ji a její kolegyni pobodal. Jedna byla zraněna do hrudníku, obličeje a krku a bude se léčit minimálně 2 měsíce. Druhá bude mít léčbu na 10 dní. Poté nechal řidiče otevřít automatické dveře a dal se na útěk. To vše před očima vyděšených cestujících. Při tom šíleném útěku se pokusil dostat do projíždějícího auta a začal ohrožovat řidiče. Somane Dula, 26-letý somálský žadatel o azyl, po několika minutách šílenství v autobuse zranil na chodníku další 2 ženy a 6-letého chlapce, kterého měla u sebe matka. Jedná se o mladou dívku a 77-letou ženu. Obě byly říznuté do krku, naštěstí ne příliš hluboko. Toho chlapečka ovšem Somálec prakticky podřízl. Byl ve velmi vážném stavu převezen do nemocnice. Po hodinách delikátní operace naštěstí přežil a místo toho, aby mohl jít v pondělí poprvé do školy, tak leží v nemocnici. Takže zde máme 5 zraněných. 4 ženy a 1 dítě. V důsledku tohoto krvavého příběhu zůstává mnoho otázek. Informace o útoku jsem zpracovala z novin Il Giornale a Libero Quotidiano. Psycholo d'Italia vidí tento případ z jiného úhlu a poukazují na ty jedinečné schody s 11. zářím a masakrem ve Würzburgu. Není to teroristický útok, to několikrát opakovala ministryně vnitra Luciana Lamorgese, která dorazila do Rimini po neúspěšné vraždě somalského žadatele o azyl. Italskou veřejnost šokovala i dalším prohlášením, kdy řekla, že se to mohlo stát kdekoliv jinde v Itálii a nebo v jiné zemi v Evropě. 26-letý muž, který poměrně nedávno přijel do Itálie, právě dokončil karanténu dle covidového nařízení a pobodal 4 ženy a dítě. Není to terorismus, ale náhody bijí do očí,
a jejich vyjmenování pomáhá vyjasnit a poukázat na mnoho nesrovnalostí tohoto příběhu. Co víme o tomto žadateli o azyl? Somane Doula, somalský útočník z Riminy, měl na sobě 7 sečných zbraní, 5 stejkových nožů a 2 nůžky. Už ho odmítly 4 země Evropské unie. Není to však terorismus, ale 11. září 2021, 20. výročí útoku na dvojčata. Nasedne do autobusu číslo 11. Náhodně zvolené číslo. Oficiální verze je, že je pouze vyšinutý. Jeho právník říká, že byl pod vlivem kokainu, ale rozbor moči neukazuje, že by bral nějaké drogy. Somane Doula opustil sídlo Červeného kříže, kde bydlel, a pořídil si několik ostrých zbraní. V batohu měl 5 stejkových nožů, nejostřejší nože pro domácnost, a nůžky. Evidentně nenastoupil do autobusu, aby jel na procházku po Miramare. Byl jeho cílem zasáhnout 5 žen? Není to však terorismus, ale čeká na příchod 2 žen, kontrolorek. Mají na sobě uniformu dopravního podniku, aby rozpoutal svoji zuřivost. A v průběhu svých útoků zasáhne nebo se pokusí zasáhnout 5 žen. Náhoda? 5 z 5 ženských cílů? Zasažené dítě bylo ve skutečnosti v matčině náručí a ta žena mohla být právě tím cílem. Při útěku také potkává muže, ale neubližuje jim. Příklad, muž, kterému se snaží ukrát smartphone, Somana mu vyhrožuje nůžkami, ale nebodne ho. Kde všude se Doula pohyboval? Somane Doula přijíždí 25. srpna do Riccione. Skončí jako host struktury spravované Červeným křížem. Musí se podrobit karanténnímu období COVID a disciplinovaně čekat do 9. září. Před Itálií se zastavil ve Švédsku, Dánsku, Rakousku, Německu a nakonec ve Švýcarsku. Pravidelně podával žádost o mezinárodní ochranu. Vyloučilo se, že je to teroristická stezka. Jsme si tím jisti, protože mezi tím, co se tato epizoda odehrála, byla evropská policie ve vzájemném kontaktu, aby si byla jistá tímto důležitým prvkem. Ostatní policie to vyloučily. Technika útoku nožem, počet zbraní nesených v batohu, strategie udeřit na uniformované ženy a pouze ženy, šíření paniky po celém městě je technikou teroristických útoků, které ISIS doporučuje svým stoupencům. Negativní na kokainový test. I když Doula přitvrdil po zatčení, že měl předtím kokain. To píše se Ecco d'Italia, že test byl negativní, četli jsme to předtím. Někteří svědci uvedli, že během útoku na jeho oběti slyšeli 26-letého Somálce křičet několik vět. Oficiální verze je opět taková, že to byly výkřiky v jeho jazyce a žádný odkaz na náboženská hesla. Obranou linií jsou tedy psychiatrické poruchy, zejména bludy z pronásledování, a státní zástupce hodnotí konkrétní znalecký posudek. Somane Doula zažaloval jednoho ze svých spolubydlících a obvinil ho z výhružek. Den předtím byl Červeným křížem nahlášen do prefektury za útok na operátory, když mu prováděli test výtěrem. Nebyl terorista, ale pokud byl považován za nebezpečného, proč se mohl svobodně pohybovat? Stejná technika jako Somálec, který provedl masakr 24. června ve Würzburgu v Německu. Další somálský žadatel o azyl napadl kolem jdoucí, opět téměř jen ženské oběti, zabil 3 ženy a zranil 11 lidí s výkřikem Allah Akbar. Nyní je hospitalizován na psychiatrické léčebně. I v tom případě byl stejně jako 26-letý Somálec z Riminy klasifikován jako vyšinutý člověk. Takže to je zase jedna z dalších ukázek, jaké sebou nese tato migrace,
kulturní obohacení. Co se týče bezpečnosti občanů v České republice, tak nyní vám pustím záznam, který jsme převzali na facebookových stránkách Tomia Okamury, a tento záznam Tomio Okamura komentoval. Cituji. Dnes ráno jsem vystoupil ve snídani s Novou o návrhu zákona SPD Můj dům, můj hrad na posílení práv občanů na sebeobranu. Nemile mě překvapil poslanec Bartošek z koalice Spolu, který považuje současný stav za dostatečný. Podívejte se na záznam, hnutí SPD říká jasně, slušný člověk na prvním místě. Takže co se týče videozáznamu, tak ten najdete na stránkách Tomio Okamura / SPD na Facebooku. Jakmile vnikne do našeho domu nebo bytu zloděj, máme právo bránit sebe i svůj majetek střelnou zbraní. Teď se vede diskuze o tom, že by se toto právo posílilo. Jaký na to máte názor a podpořil byste to? Tak hnutí SPD nemluví, ale přímo přešlo už k činům, protože už 2 roky leží ve sněmovně zákon z pera SPD s názvem Můj dům, můj hrad. Ten zákon nám už 2 roky blokuje vládní koalice hnutí ANO, ČSSD s podporou KSČM, a my právě tam vkládáme do toho zákona tu větu, já si dovolím ocitovat, je to jedna věta. O nutnou obranu se jedná, pakliže je vedena vůči osobě, která neoprávněně vnikla do cizího obydlí za použití násilí nebo pohrůžky, bezprostředního násilí nebo překonáli překážku, jejímž účelem je zabránit vniknutí, pokud takové jednání může vyvolat u obránce oprávněnou obavu z ohrožení života či zdraví nebo jiné přítomné osoby. Jde v kostce o to, že dneska se právě musí ten napadený, když někoho třeba přepadnou v noci doma, v bytě nebo v domě, tak musí zvažovat přiměřenou obranu. Takže já tady nesouhlasím se zástupcem koalicem Spolu. My to právě posouváme tak, aby už se o tu nutnou obranu a aby už jste to v noci nemuseli vůbec zvažovat, protože jak může rozespalý člověk zvažovat nutnou obranu. A my to posouváme tak, že když někdo vylomí dveře, rozbije okno, vypáčí zámek a vnikne k vám, tak ten, kdo se brání, bude vždycky v právu, pakliže se cítí ohrožený na životě a došlo tam k tomu překonání, k tomu násilnému překonání té překážky. A bude moc bránit i své blízké, kteří tam jsou. Je to potřeba, protože ti gauneři musí vědět, že jsou prostě ve slabší pozici, ty zákony musí být odrazující a slušný člověk musí být na prvním místě. Kdybychom se podívali na extrémní případ, každý by mohl pachatele u sebe doma zastřelit a nikdo by poté nezkoumal detaily. Nemyslíte si, pane Okamuro, že by se to dalo snadno zneužít? No tak to přeci není, protože všeobecně řečeno, nařčení, křivé nařčení je zneužitelné u všeho, ale kvůli tomu máme zrušit zákony na ochranu před trestnou činností, kvůli tomu přeci nezrušíme ochranu slušných a řádných lidí. Od toho jsou tady soudy a policie, ty by měli umět a jsou na to právě připraveni co nejvíce rozlišit, zdali se jednalo o ten či onen trestný čin, a nemůžeme přeci rezignovat na ochranu slušných lidí. Přeci paní redaktorko, nezrušíme trestný čin krádeže anebo loupeže jenom proto, že by to někdo mohl někoho křivě nasknout, tak to přeci není. To znamená, právě proto my tam dáváme, že je potřeba ta bezprostřední pohrůžka násilí, ohrožení na životě a hlavně násilně překonat tu překážku, prostě překonat překážku. Jako to znamená, tady jsou všechny ty atributy takové, které splňují ty zákonné předpoklady, a zdaleka v tom našem návrhu zákona Můj dům, můj hrad nejdeme tak daleko, jako je to ve Spojených státech. Jestli by na tohle mohl kratěhlince reagovat, právě to je ten problém, a my to v důvodové zprávě našeho zákona uvádíme, je to ten nedávný případ z Plzeňska z letošního roku, kdy majitel domku byl přepaden noci, dokonce usvědčeným vrahem, recidivistou, který byl právě propuštěn z vězení, a on vlastně legálně drženou zbraní zastřelil tohletoho kriminálníka a měl doma i manželku mimochodem, tento napadený občan. Dodnes ten případ
není uzavřený, protože se posuzuje takzvaná nutná obrana. A já tohle to opravdu, my tohle nechceme v SPD, my chceme, aby slušný člověk věděl, že když mu někdo vnikne násilím do baráku v noci, takže je prostě v právu. Přeci ti gauneři, ty kriminálníci musí vědět, že jsou v nevýhodě, musí vědět, že, co je čeká. A ty tresty musí být odrazující tak, aby si takový jednání rozmysleli. Přeci slušní lidi nemůžou být defenzivě, jako je tomu dneska. Pane Bartošku, chcete na to nějak reagovat? Vy jste tedy proti rozšíření těch práv bránit svůj majetek? Stávající právní úprava je skutečně dostačující a umožňuje bránit se. To, že... Pane Okamuro, co například, když při střelbě na útočníka obránce například postřelí dítě, jak by se postupovalo v takovém případě? No tak samozřejmě, to už je dneska dávno ošetřeno, protože právě soudy a policie toto rozlišují, zdali šlo o trestný čin, anebo ne, a samozřejmě zdali šlo naopak, zdali šlo o zneužití zákonů. To znamená, z našeho pohledu musí být právo se bránit a riziko musí vždycky nést ten, kdo přestoupí zákon. A samozřejmě pakliže by někdo v rámci svého jednání jednal neadekvátně, no tak samozřejmě potom musí postižen, ale to se netýká našeho zákona Můj dům, můj hrad, to jdeme úplně někam jinam, protože já znova zdůrazňuju, že my v tom zákoně navrhujeme, že když někdo překoná násilím překážku směrem k vám domů, to znamená přeci, když někdo vylomí zámek, prokopne vám dveře, rozbije vám okno a vnikne k vám dovnitř, no tak jako nezlobte se na mě, to snad už ví každý rozumný člověk, že to není možné udělat a malé dítě to neumí udělat také. Jako malé dítě vám rozhodně nevypáčí zámek, to, že ve vašem bydlišti. To znamená, tady skutečně je potřeba posílit tu nutnou sebeobranu, posílit ten institut nutné sebeobrany, protože v noci skutečně nemůžete odlišit, když jste rozespalej, jestli ten útočník má v ruce zbraň, nůž, pistoli, nebo je to mistr světa v karate, který vás prostě přizabije jedním úderem. Prostě je potřeba, aby ten, kdo k vám vnikne a překoná násilím překážku, aby se cítíte ohrožení na životě, abyste byli v právu. Prostě já na tom trvám. Je to potřeba posunout tyto věci, protože tady mimochodem, jak jsem zmiňoval ten nedávný případ z Plzeňska, policie doteď posuzuje, zdali ta obrana byla přiměřená, protože tam tedy legálně drženou zbraní ten pán tedy zastřelil tohle toho odsouzeného vraha recidivistu, což tu chvíli nevěděl sice, ale o to je to nebezpečnější a dokládá to správnost toho našeho návrhu. A jako vždy vás informuji o číslech týkající se nelegální migrace do Itálie. Od 1. ledna 2021 do dnešního rána, tedy do 15. září 2021, připlulo po moři 42 186 migrantů. Minulý rok se do Itálie nelegálním způsobem za stejné období dostalo 21 073 migrantů, a v roce 2019 jich bylo za stejné období 6236. Když se podíváme na tento týden, tak nejsilnější migrační den, nazveme ho třeba takto, bylo 14. září, tedy včera, kdy za jeden jediný den připlulo 770 migrantů. No a co se týče teda za září, jsme v polovině měsíce a v polovině měsíce od 1. září do 15. září připlulo 2776 migrantů. Když se podíváme potom na to, jakým způsobem jsou migranti rozděleni do krajů v Itálii, tak zjistíme, že vlastně nejvíce jich je v Lombardii na severu Itálie, a to 13%. Další vysoké číslo, a to 10%, je v kraji Emilia-Romagna. Dále z 9% máme tři kraje, a to je Sicílie, Lazio a Piemonte. A takhle můžeme jít dál. Takže jak vidíte, je to rozdělené opravdu po celé Itálii, i když přijíždějí na Sicílii anebo na Kalábrii, někteří do Apulie, tak to opravdu nezůstává v tom místě, v tom kraji, ale rozváží se to po celé Itálii.
No a jako v minulých měsících, jako první, co se týče teda etnického složení těchto nelegálních migrantů, tak jako první je Tunisko, jako druhé Bangladeš, Egypt, pak máme pobřeží slonoviny, Irán, Guineu, Eritreu, Maroko, Sudán, Irák a 8195 je počet různě namíchaných dalších národností, které jsem nejmenovala. Dále máme zde i další tabulku a to se týká vlastně nezletilých bez doprovodu. Tento rok, a to je číslo teda ke 13. září, je to 6460. To jsou tedy nezletilí bez doprovodu, kteří nemohou být de facto posláni pryč. Takže nelegální migrace stále pokračuje v Itálii a ministryně vnitra Luciana Lamorgese absolutně nesplňuje úkoly, které by se očekávaly od osoby v její funkci. Útok v Rimini okomentovala jako náhodu. Nepřipomíná vám to náhodou jinou paní, která každý útok okomentovala jako náhodu, jednu paní z Německa? Takže co se týče statistik a čísel, tak tím bychom dnes skončili. Další informace se týká školy v Itálii. 13. září v pondělí byl v Itálii první školní den a nastal obrovský problém, co se týče Green Passu, neboli propustky či COVID pasu, zeleného certifikátu. Můžeme to nazývat mnoha způsoby. Představte si, jak vedete do školy prvňáčky a víte, že pro ně je to velmi důležitý den v jejich životě, kdy chtějí být doprovázeni do školy nebo alespoň do haly, odvedeni ten první den do třídy a oni v té škole nepustí rodiče, kteří tu propustku nemají. Takže se po celé Itálii odehrávaly neskutečné příběhy dětí i maminek, které plakaly. Včera se stala jiná neskutečná epizoda a stalo se to ve škole nebo školce v provincii Bergamo v institutu Mastri Caravaggini v Caravaggio. Otec dvou dětí ve věku 3 a 5 let musel vyhrožovat zavoláním karabiniérů, aby mu byly vydány jeho děti. Tatínek bohužel neměl Green Pass, neměl propustku, a tak požádal školníka, zda by mu mohl děti přivést k východu. Tento otec dostal odpověď, že zaměstnanci nejsou oprávněni přivádět děti k východu. Pouze při další hrozbě zavolání karabiniérů za zadržování nezletilých ředitel zmocnil zaměstnance, aby děti otce přivedl. A uvedl, že škola neposkytuje služby těm, kteří nemají Green Pass, těm, kteří nemají propustku. Po této nehodě byl vydán oběžník, který momentálně řeší tento problém, protože zřejmě ten problém nebyl ojedinělý. Takže je zde možnost dát splnomocnění zaměstnanci, který bude v určitou dobu u dveří, jak ráno, tak i teda v tu dobu, kdy děti budou odcházet. Jak vidíte, tato propustka Green Pass neboli COVID Pass je opravdu silným nástrojem, nátlakovým nástrojem na lidi, aby se donutili k vakcinaci. Záměr je takový, jak co nejvíce znepříjemnit život občanům,
kteří jsou bez této propustky. Papež František zahájil v neděli 12.9.2021 čtyřdenní návštěvu Slovenska. Je to historicky čtvrtá návštěva nejvyššího představitele katolické církve. Po třech cestách Jana Pavla II. Teď do země dorazil papež František. U vchodu do letadla na něho čekala prezidentka Zuzana Čaputová, která ho minulý prosinec na Slovensko pozvala. Shromáždění hosté nadšeně volali Viva Papa Francesco. Svatý otec se pozdravil i s biskupy a čestnou stráží. Šlo skutečně o symbolické přivítání. Shromáždění s nadějí očekávalo, jestli František přijde věřícím potřást rukou. To se nestalo. V neděli se papež věnoval hlavně církevním záležitostem, jako setkání s ekumenickou radou církví na Slovensku, do které spadá 11 nekatolických organizací a soukromé setkání se zástupci jezuitů, tedy řádu, ke kterému on sám přísluší. Oficiální přivítání a politická setkání se uskutečnila v pondělí v prezidentském paláci a větší setkání s věřícími budou od úterý. Druhý den svého pobytu na Slovensku papež zakončil na místě, kde kdysi stávala bratislavská synagoga, kterou koncem 60. let 1969 zbořil komunistický režim. Na Rybném náměstí se dnes nachází památník holokaustu, který připomíná 105 tisíc slovenských židů, kteří zemřeli v koncentračních táborech. Na východě země se kromě jiného setkal s mládeží a s Romy. Návštěva hlavy katolické církve na Slovensku, první od roku 2003, vyvrcholila dnes ve středu mší v Šaštíně nedaleko hranic s Českem. Zájem veřejnosti o účast na veřejných akcích s papežem na Slovensku každopádně zaostal za očekáváním. Podmínkou získání vstupenky nejprve bylo plné očkování proti nemoci COVID-19, později pak konference biskupů Slovenska vyčlenila sektory i pro lidi, kteří budou mít pouze potvrzení o testu na koronavirus nebo o prodělání COVID-19. Místa v těchto sektorech s omezenou kapacitou byla v průběhu několika dnů ovšem rezervována. V Budapešti na zmíněnou mši s papežem za účasti desítek tisíc lidí úřady nevyžadovaly u vstupu potvrzení o očkování proti COVID-19 nebo o testu na koronavirus. Jak jsem se již zmínila, účast není zdaleka taková jako při předešlých návštěvách, kdy zde byl jiný papež. V rozhovoru s lidmi na Slovensku, kde jsem byla před dvěma týdny, jsem se dozvěděla, že někteří věřící na toto setkání nepůjdou kvůli vyžadovaným opatřením. Několik lidí patřící do této kategorie mi včera dokonce napsalo, že mají smíšené pocity z toho, že oni se kvůli opatřením návštěvy papeže vzdali a on pak jezdí do kritických oblastí. Jiná kategorie věřících zase na setkání nešla, protože nesouhlasí s konáním tohoto papeže a stále považují za papeže Benedikta. Na informační server Vatikánu Vatikán News se podíváme, co nám o setkání s romskou komunitou při návštěvě na Luníku v Košicích oficiálně napsala vatikánská redakce. Tento článek byl napsán 14. září po 5. hodině odpolední a titulek je Papež k romské komunitě. Jste vítáni, nebojte se žít v církvi. V košické periferní čtvrti Luník 9 žije největší romská komunita na Slovensku.
Téměř 5000 Romů obývá beznadějně vyhlížející paneláky, vybudované na konci 70. let, které už dávno přišly o ústřední topení, výtahy a veškerou výbavu. V roce 2008 přišla na toto stejně obávané jako přízračné sídliště komunita Salesiánů. Postupně vybudovali kostel zasvěcený z mrtvých stalému Kristu a pastorační centrum. Čtyřčlenné salesiánské komunitě pomáhají v práci také salesiánky a mnoho dobrovolníků. Právě těm také ředitel centra, diecézního centra pro romskou misi v Košicích, otec Petr Bešenej děkoval, když na prostranství před oratoří vítal papeže Františka. Jsou to lidé velkodušní a nezištní, často nedocenění a nepochopení, někdy odmítaní. Za jejich čas, lásku a nezištnost jim patří velký dík. Děkoval také za zaměstnavatele, kteří nabízejí Romům práci a pomáhají jim tak k důstojnému životu. Děkoval adoptivním rodičům, kteří přijali romské dítě do svých rodin, těm, kdo se s odvahou pokoušejí bořit předsudky. Nemálo Romů se díky poznání a přijetí Ježíše Krista rozhodlo žít nový život. Katolická církev pro ně dělá mnoho, přestože toto úsilí církve často zůstává ze strany státu nepovšimnuté a zamlčené, dodal otec Bešenej a vyjádřil naději, že návštěva svatého otce přispěje k pokojnějšímu soužití skrze vzájemnou úctu, smíření a odpuštění. Papež František navázal na svědectví několika obyvatel Luníku a svým posluchačům přiblížil představu církve jako rodiny Božích dětí. Vidí nás jako děti. Má pohled otce, který se zalíbením hledí na každé své dítě. Když přijmu tento pohled na sebe, naučím hledět dobře na ostatní. Zjistím, že mám vedle sebe další Boží děti a uznám je za bratry. Toto je církev, rodina bratří a sester, s jedním a tím samým otcem, který nám dal Ježíše za bratra. Abychom pochopili, jak velmi miluje bratrství a touží potom, aby se celé lidstvo stalo všeobecnou rodinou. Vyživíte velkou lásku a úctu k rodině a hledíte na církev na základě této zkušenosti. Ano, církev je domov, je to váš domov. Proto bych vám chtěl ze srdce říci, jste vítáni, cítíte se vždy v církvi jako doma a nikdy se v ní nebojte žít. Nikdo ať nenechává mimo církev vás ani nikoho jiného. Papež František zopakoval Ježíšovu výzvu, nesuďte, evangelium nesmí být přislazováno ani ředěno, pokračoval. Varoval před snadnými soudy, které často zrcadlí vlastní předsudky a znetvořují krásu Božích dětí. Varoval před zařazováním lidí do připravených schémat, protože stereotypy nakonec vedou k ochuzenosti v lidství. Kde je starost o člověka, kde je pastorační práce, kde je trpělivost a konkrétnost, tam přicházejí plody. Nikoli i hned, časem ale přijdou. Soudy a předsudky pouze zvětšují vzdálenosti. Spory a silná slova nepomáhají. Uzavírání lidí do ghet nic neřeší. Když se posiluje uzavřenost, dříve či později vzplane hněv. Cestou k pokojnému soužití je integrace. Je to organický a vitální proces, který začíná po uznáním, trpělivě pokračuje a hledí do budoucna. Na závěr papež poděkoval všem, kdo mezi slovenskými Romy pracují.
Drazí kněží, řeholníci a laici, milí přátelé, kteří věnujete svůj čas tomu, abyste svým bratřím a sestrám poskytli všestranný rozvoj, děkuji vám, řekl František a zahrnul do svých díků také ty, kdo se věnují všem dalším lidem na okraji společnosti, kdo neprovozují sociální péči, nýbrž osobní doprovázení. Pokračujete na této cestě, která nevytváří iluze, že může přinést všechno a hned, ale je prorocká, protože zahrnuje ty nejmenší, buduje bratrství a zasévá pokoj. Nebojte se vyjít vstříc marginalizovaným, zjistíte, že jdete v ústrety Ježíšovi. On vás očekává tam, kde je křehkost, nikoli pohodlí, kde je služba, nikoli moc, kde jde o vtělení se a nikoli o potěšení. Právě tam on je. Takže toto byl článek na Vatikán News, oficiální zpráva Vatikánu o návštěvě na Luníku. V rámci autorského čtení vám přečte svůj článek politolog Tomáš Doležal, předseda oblastního klubu SPD Praha Východ a kandidát do poslanecké sněmovny za hnutí SPD ve Středočeském kraji. Jeho článek se nazývá SPD říká ne omezování a zdražování veřejné dopravy ve Středočeském kraji. Radní Středočeského kraje přednedávnem definitivně schválili záměr zastavit provoz na 12 regionálních železničních tratích. K tomuto omezení má dojít již od prosince letošního roku. Jedná se o vlaková spojení Plaňany-Kouřim, Křinec-Městec Králové, Bakov nad Jizerou Dolní Bousov, Mšeno-Mladá Boleslav, Mělník-Mšeno, což je navíc nedávno nově 500 milionovým nákladem zrekonstruovaná trať. Dále jde o spojení Vraňany-Lužec nad Vltavou, včetně železničního mostu za další 100 milionů korun vystaveného nedávno z veřejných peněz, o trati Rakovník-Kralovice, Čísovice-Mníšek-Dobříš, Vlašim-Trhový-Štěpánov a konečně o spojení Čelákovice-Mochov. Po nedávném zrušení slev na jízdné pro středočeské žáky, studenty a seniory, tak tedy následuje další útok nového vedení Středočeského kraje na veřejnou dopravu a na zájmy středočeských občanů. A středočeští radní dokonce v minulých dnech arogantně odmítli i nabídku ministerstva dopravy na jednání o plánu, jak i s pomocí státu tyto železniční trati udržet v provozu. Vedení Středočeského kraje ve složení hnutí STAN, Piráti, ODS, TOP 09, KDU ČSL a Zelení, tak tedy pokračuje v nesmyslném a neodůvodněném omezování veřejné dopravy v našem Středočeském kraji. Navíc se jedná o likvidaci dlouholetých tradičních lokálních spojení mezi malými obcemi a malými osadami na jedné straně a spádovými městy a sídly na straně druhé. A v místech, kde železnice představuje mnohdy jediný typ pravidelné přepravy do zaměstnání anebo do škol pro místní obyvatele. A děje se tak i zcela v rozporu s předvolebními sliby nyní v kraji vládnoucích stran, které byly plné, jak vidno, nepravdivých řečí o podpoře krajské veřejné dopravy, zejména té železniční, a o jejím rozšiřování a posilování. Dle slov krajského radního pro mobilitu Petra Boreckého z hnutí STAN se v případě rušených tratí jedná o takzvané neperspektivní spoje, přičemž za měřítko oné neperspektivnosti zde byl zvolen počet cestujících na daném železničním úseku za jeden týden. Konkrétně pak jde o hranici 2500 cestujících, čili se vůbec nejedná o nějaké nevyužívané spoje pro pár jednotlivců, ale o důležitou veřejnou službu pro tisíce našich středočeských občanů. A přitom plánovaná úspora, kterou by tento necitlivý a škodlivý krok přinesl, není z hlediska celkového rozpočtu Středočeského kraje absolutně nikterak závratná. Jde o 52 milionů korun ročně,
tedy o pouhých 0,16% z celkových plánovaných výdajů kraje na rok 2021. Navíc argumentace o ekonomické nevýhodnosti a nerentabilitě provozu rušených lokálních železničních spojů je systémově zcela scestná a vadná již ze samotné podstaty věci. Zajištění obslužnosti veřejnou dopravou pro všechna sídla a pro všechny občany kraje je totiž veřejnou službou, která se nemá řídit tržními kritérii a logikou poměru nákladů a výnosů. To nechť je doménou soukromých dopravců. Úlohou veřejné správy, včetně krajské samosprávy, je naopak zajistit všem občanům kraje z jejich daní kvalitní a dostupné veřejné služby za rovnocenných podmínek a rovnováhu veřejných příjmů a výdajů řešit nikoli v každé dílčí rozpočtové položce, ale až na úrovni krajského rozpočtu jako celku. Středočeská vláda jde ovšem cestou nejmenšího odporu, kdy likviduje potřebné veřejné služby a šetří pouze na lidech, kteří se nemohou bránit. Namísto toho, aby hledala nové zdroje krajských příjmů, které se zde přímo nabízejí, a na což dlouhodobě upozorňuje naše středočeská organizace Hnutí SPD. Jde o změnu zákona o rozpočtovém určení daní, která by vedla k významnému posílení příjmové stránky středočeského krajského rozpočtu. A to například tak, že by rozpočtové příjmy našeho kraje byly posíleny o část podílu z daňových odvodů osob, které ve středních Čechách fakticky trvale žijí a také zde využívají všechny veřejné služby, financované naším středočeským krajem, ale úřední trvalé bydliště mají na území jiných krajů, nejčastěji pak v Praze. Dle studie, provedené předchozím vedením středočeského kraje, jde o více než 300 tisíc takových osob. Od 1. srpna na význačném kraji došlo i ke zvýšení cen jednorázových a předplatných jízdenek ve veřejné dopravě, což bude znamenat další markantní zásek do peněženek středočechů. Ceny jízdného pro jednotlivé jízdy budou nově odstupňovány po 10 korunách za každé nově překročené přepravní pásmo, což u nejdelších úseků představuje zvýšení ceny jízdného až o 30%. A měsíčně se pak jedná o částku okolo až 1 000 korun na cestujícího. Ceny všech předplatných kupónů, takzvaných permanentek, se současně zvyšují o 25%. Ukazuje se tak mimo jiné i to, že přenosení zodpovědnosti za veřejnou autobusovou a železniční dopravu ze státu na kraje bylo kdysi v minulosti velmi nešťastným řešením a riskantním krokem v neprospěch občanů. Složení současné středočeské krajské vládnoucí koalice odpovídá tomu, jak by, nedej bože, mohla vypadat sestava budoucí české vlády po říjnových volbách do poslanecké sněmovny, pokud by tvořila uskupení dvou předvolebních koalic ve složení STAN plus Piráti na jedné straně a koalice Spolu složená z ODS, KDU-ČSL a TOP 09 na straně druhé. Z jejich chování a i z jejich praktických kroků ve středočeském kraji lze tedy docela dobře předvídat, jakým způsobem by se taková vláda chovala i na centrální celostátní úrovni. S vysokou pravděpodobností by se vydala cestou omezování a zdražování veřejných služeb, případně i jejich budoucí privatizace, což zákonitě vytváří prostor pro zdražení těchto služeb a pro snížení jejich praktické dostupnosti širokým skupinám občanů daňových poplatníků. Zejména opět těch nejslabších a nejohroženějších, jako jsou školní děti, studenti, mladé rodiny, seniori či zdravotně postižení. Na příkladu osudu středočeské veřejné dopravy, zejména té železniční, to vidíme velmi dobře a velmi jasně. Pro hnutí SPD je toto pojetí správy kraje a samozřejmě i správy státu naprosto nepřijatelné. A budeme dělat vše proto, aby po nejbližších krajských volbách došlo ve středočeském kraji k jeho změně a aby se nikdy nestalo realitou na celostátní úrovni České republiky. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště.